No prosím. No, táto, už je tam máma. A já mám 4, já mám tam Co? Už je tam ta máma. Dej do piče. Já jsem ti říkal, že máma přijede až za týden, ne? Ty jsi říkal dneska večer, v 7. Ty jsi jebnutý nebo co, kurva? Já jsem ti mluvil, že za týden. To není pravda. Proč mi furt, kurva, vyzvaníš? Řekni mi, proč mi furt voláš, kurva. Co chceš po mně, kurva? No já chtěl mluvit s tou mámou, ne. A jak chceš mluvit s mámou, kurva, jak je pryč? Ona je na dovolené pryč. A jsi říkal, že přijede dneska v 7. Ty jsi jebnutý nebo, kurva, co? Já jsem ti mluvil, že za 14 dní přijede. Že až příští týden se vrátí domů. To není pravda. Ty nejsi pravda, kurva. Co jsi za Světin, kurva, nebo co? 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 Co potřebuješ? Řekni mi, co potřebuješ. S mámou asi nebudeš mluvit, kurva, ne? Když tu není. A jak to, že tam není? Když jsi říkal, že tam dneska přijede. Ty jsi debil, kurva, nebo co? Ty spamatuj se, kurva. Já ti říkám, že je pryč na 14 dní. A kdy Příští týden, kurva. Až v sobotu přijede. Jo a táta, oni mi tu harmoniku vzali, tu jak jsem ukradl, tak mi někdo ukradl. A co mi je po tvojí harmonice, pičo? Řekni mi, co mi je, kurva, po nějaké tvoje harmonice, ty buzerante. Řekni mi, co mi je po harmonice, kurva. Co mi, pičo, furt otravuješ, kurva. Dej mi svatý pokoj, kurva. Nebuď tak vulgární, kurva. Co, jako, že ty jsi zebral, kurva, někde nějakou harmoniku, kurva? Co mě zajímá, kurva, jaká tvoje harmonika, ty buzerante. Světy, no já vyjebány. jsem někomu sebral a pak mi někdo sebral. No a co jako, a co mám dělat? Mám ti, kurva, dovést, kurva, nebo co ti mám s ním udělat, jako? Nebo ti mám, kurva, do řití na spát, buzerante? Co? Říkám, co ty chceš po mně, kurva? Okradl si mě, kurva, a ještě mi budeš volat? Já tě neokrad. Furt mi vyzvaníš jak buzerant. Já ti říkám, že máma přijede až v sobotu, tak už mi prosím tě nevolej. A mě vůbec, dneska v 7. Ne, že dneska. Ty jsi asi Světy, kurva, ne? Já se ti mluvil, že v sobotu přijede. A co chceš vůbec po mámě? Mama tě má úplně tak v prdeli, kurva, jak já. Chápeš to? A kdy přijede? V sobotu, ty buzerante. Vždyť to už bylo včera, dneska už je neděle. Příští týden, ty debile. Příští týden, jo? Na 14 dní jela pryč. Kdy? To si dopadl, co, ty buzerante? Já jsem ti mluvil, pičo, zůstaň u nás doma, pičo, měl si robotu, měl si všecko, kurva. Co si, Světy jak čurák. Jak brigos bydlíš, ty buzerante. Už mi nevolej, prosím tě, jo? Počkej ještě. Dej mi svatý... Hele, můžu přijít na večeři. Ne, nemůžeš přijít ke mně na večeři. Proč bys si chodil... Ne, nepřijdeš ke mně, protože přijdeš ke mně, tak ti tu hlavu, pičo, rozkopu. U mě nemáš co dělat. Já jsem ti to mluvil. Před brankou můžeš stát do rána, ale chráň tě Bůh, vlezeš ke mně do zahrady a volám policajty. Je ti to jasné? A doneseš mi večeři k brance? Ne, ani večeři, ani chleba ti nepodám, ani vodu ti nepodám. Starej se, ty buzerante, jak chceš. Chápeš to? Ani chleba, ani vodu ti nepodám. Jak máš na drogy, tak kurva první si se nažer a potom droguj. Dobré? A už mi nevolí, ty buzerante. Počkej ještě. Ne, já už nebudu čekat, já nemám čas tebou se vybavovat. A co děláš? Nic nedělám, normálně si užívám. Já si užívám jako normální člověk si užívám. A ty mi dej svatý pokoj, kurva, jo? Tátu, a co mám dělat, když mi sebral? Ne, ty jsi pro mě jako syn skončil, chápeš to? Já jsem ti to mluvil, vrátil se